A teď přichází Ilona Čáková. Ahoj, dobrý den. Ahoj. Jak se máš? Den, ahoj. Jsou prázdniny. Mám se úžasně. Fakt? Já myslím, že už lepší to být nemůžu. A jak se to dělá? To prostě musíš být stále zamilován a jezdit po jižní Itálii, no a pak se dostaví obrovská satisfakce. Já. Pocit naplnění. A jak dlouho probíhala Itálie? Tak... Já mám Itálii celý život. A v tom případě? Skvělý. No, já jsem se zdržela jenom 17 dní, protože už na mě čekaly pracovní povinnosti, takže jsem se vrátila v neděli domů. A to zamilování už je jak dlouho? No, to už trvá tak skoro druhý rok. Hmm. Tak jo, pojď se posadíte. Kolik vás tam bylo na té dovolené? Sami dva nebo byli partička? Byli jsme sami dva s mým přítelem Lumírem. A kde jste všude byli v Itálii? Tak nejdřív jsme zakotvili úplně na jihu v takový té ostruze, těsně nad tím podpatkem, jaksi. A to v takovém malém městečku, který se jmenuje Vieste, který vřele doporučuju, protože tam Čechy a Slováky maximálně potkáte jako obsluhu v restauracích. No a když jsme se do sytosti vyváleli a vynajedli, tak jsme se rozhodli, že trošku zakčníme naší dovolenou. No a vyrazili jsme zpátky na sever a zastavili jsme se v Římě a v Píze a ve Florencii. Italové musí být úplně perplex, Ilono, když jsi blondýnka. No, těžko říct, no, já jsem to tam s žádným Italem konkrétně neřešila a potažmo vysvětlila, že jsem odbarvená, teda tak asi by byl smutný a byl by zbaven veškerých iluzí o blondýnkách, takže jsem naštěstí nemusela někoho iluzí zbavovat. Patříš mezi ty turisty, kteří si lehnou na pláž a nic nedělají a to je proti ten správný odpočinek, nebo jsi ten aktivní, jak někdo říká, no to bych teda nedokázal, že tam vyplesknu na to sluníčko. Jsou to dva typy takový dovolenkářů. Já jsem teda ten první, že si lehnu a nic nedělám. Tak to ti nesmírně závidím, protože vždycky si říkám, že když mám tu možnost vjet k tomu moři a odevzdat se těm slunečním paprskům, tak bych velmi ráda vydržela ty hodiny se tam prostě smažit. Bohužel to nedokážu. No, ty jsi opálená od cíkoliv, hledám... No tak není to úplně celá tak pravda. Ale většinou začnu po jistý době hledat stín a převaluju se z boku na bok a vždycky si beru mraky knížek. Protože to je jediná aktivita, kterou můžu na té pláži zahnat prostě tu nudu šílenou. Ještě znám jednu. No. Aktivitu na pláži. No. Protože když je člověk takovým teple, tak musí neustále doplňovat tekutiny. Tak to my jsme taky tekutiny. A to se chci zeptat, doplňovali. Co ti tak udělá největší radost v rámci doplňování tekutin do organismu? Tak za začátku jsme si sebou odvezli několik plechovek piv. Českých piv. To vydrželo na cestu. Takže to vydrželo na cestu a ještě na pár dnů pobytu tam. Ale takže jsme si svlažovali hrdla studeným českým pivem, který se muselo velmi rychle záhy, protože by jinak ho slepalo a nebylo by to ono. No a pak už jsme vlažili hrdla jenom teda minerálními vodama. Minerální. Ilono, ráda se vracíš na místa, kde se ti líbilo, na stejná místa, anebo každé prázdniny, pokud máš dovolenou, teď nemyslím pracovně, když jedeš třeba točit klip, poznáváš nové místa, nové lidi. Tak vždycky, kde jsem byla, mám pocit, že už to tak trochu znám. A vždycky mě ty místa tak strašně okouzlí. A vůbec to prostředí, ta konstelace, lidi, společenství. Že si říkám, tam se musím zase vrátit. Takže si naberu kontakty na všechny ty hotely, penziony, prostě restaurace. A ještě jsem tak neučinila. Ještě jsem se nikam nevrátila. Po druhý, kromě teda Římu, kam se vracím po každý pak, když se teda přiblížím této metropoli. No a já myslím, že to je takhle lepší, aspoň poznám víc míst, když ta planeta je docela velká, takže... Ty máš strašně ráda Řím, vlastně díky tomu i taky vznikla knížka, tvůj osobní Řím. No, mám k němu zvláštní vztah, ale já myslím, že by ho měl kdokoliv, kdo by Řím viděl a kdo by tam fakt zažil takovou tu hlubokou atmosféru, magickou, historickou, protože tam ty historická místa v tom centru, jako pak, když se člověk jako oddá tomu, že se nalézá na tom prostoru, kde se budovala ta historie, no tak je to tak zvláštně jako...
do sebe pohltí. A mohla bys tam třeba žít? Nebo říkáš si jednou, až už třeba nebudu chtít pracovat, jo, všechno vezmu, peníze, rodinu a budu žít tady? Tak to si vždycky myslím asi tak 2-3 dny, když se ocitnu na nějakém fakt úžasném pohádkovém místě, tak tady bych mohla. A po 14 dnech zjistím, že rychle zpátky domů. A nebo na Slovensku. Tam taky často jezdíš. No, tam... Když jsou toho cestování. Hlavně teda teď. Teď, protože jak si připravuju svoje nový CDčko, který vyjde v únoru, takže na něm plně pracuju a to už jsem taky začala mít takový nutkání rychle se vrátit domů zpátky, aby jsem zase pokročila o kus dál v té práci. Takže tam ano, teď trávím hodně času pendlu mezi Prahou a Bratislavou. Ale pendlovala jsi tam i dřív, protože tví předci jsou vlastně, tobě koluje krev. Částečně rumunská, částečně maďarská, částečně slovenská, částečně česká. Dokonce jeden z tvých prapředků byl Čák Turčanský. No, ono se to u nás traduje jaksi jako jistý čas v rodině, že pocházíme z kmene jaksi Matuše Čáka Trnčanského. Já zatím marně potom pátrám. A to nemám... Řízní si máš modrou krev? Ale není. Co? Ne, mám noží ještě. Pomoc, tě ubezpečí, modrá není, ale... já myslím, že jednou se prostě dopídím té hluboké pravdy. No, je to Matuš Čák Trenčanský. Trenčanský. Naše asistentka na tebe někde vytáhla, že když si jezdívávala v útlém mládí na Slovensko rychlíkem Vyhorlat. Ano. S někým jiným, nebo to je jako vyhořel, vyhorlat? Co to znamená, nějaký pohoří? To máš jedno, já myslím, že všechno se dá odpustit. Takže jsi v tunelech zpívala, mezi Svitavama a Brnem jsou takový tunely, je to pravda? No, to byla docela vždycky legrační situace a úžasná záminka, protože už zvuk vlaku sám o sobě má jako skvělej rytmus, skvělej zvuk. No a když jsme zajeli do toho tunelu, tak jsem vždycky otevřela okno a tím se zintenzivnil pochopitelně ten zvuk. K radosti všech cestujících. To byly první nejbigbeatovější bubny, které jsem vůbec slyšela ve svém dětství. No a nespívej do toho. Tak, takhle to začalo. I dneska mají lidé šanci tě potkat ve vlaku? Nebo už se přemysťuješ nějakým jiným způsobem? Tak většinou už jenom autem. Většinou jenom autem, beru to jako svoje takový mini, jako svůj mini domeček na kolech. Takže většinou jsem poučenou. I když ve vlaku občas vím, že se dají prožít zajímavé romantické věci, asi si to zase budu muset oprášit, zkusit. Se bavíme o cestování, tak jsme se bavili o Římu, jsi velká cestovatelka, vím, že jsi byla v Bulharsku taky. A dokonce jsi byla v Americe, na zkušené. Někdy ano. V polovině 90. let. Ano, tak to probereme asi potom. Přemýšlej. Teď máme dotaz téma Amerika, nicméně někdo z diváků. Dobrý den, tady je Wagnerová. Já vás si, Ilonko, strašně obdivuju vás, protože se mi líbíte, jak vy zvládáte postavu a jak jste pořád moc hezká. Ale víte, co mě na vás vadí? No, že vy se za každou cenu snažíte mluvit pořád hrozně spisovně a ono mi to k vám nějak nejde. Vy byste měla být daleko odvázanější a taková, vy jste v tom zpívání strašně emotivní a když mluvíte, tak jste taková moc vážná. Vážně? No, nebo jak se snažíte asi mluvit spisovně, tak vám to pak nejde spontánně zkusit. Zkuste to jinak. Spontánně zkusit. Jinak vás moc obdivujeme pro vaše koncerty na Slovensku. Tam mám hodně kamarádů a oni říkají, že to je senzace. Chcete tím, madam, naznačit, že znáte Ilonu Čákovou trošku jinak? No ježiš. Jo, ne, to je z těch koncertů a potom, když tam s ní lidi mluví, tak je úplně jiná. No to a je pravda. A televize pak je taky jiná a měla by být pořád stejná. A jinak vám přeju hodně štěstí, ne? Děkuji, hezký den. Možná se po tom koncertu to je jinak, že jo, trošku. Člověk je rozparáděný. No jo, no, tak pochopitelně. A pochopitelně i tam, jak si mluva, když jsem v tom médiu, tak by měla být trošku, měla by vypadat. A na koncertě ti lidi člověk vidí, že jo, a vidí, jak reagujou. My je nevidíme, Bůh ví, kdo kouká. Přesně tak, no a co potom ty dopisy, dopisy plné stížností o tom, jak prostě ta Čáková mluvila jak dlaždič v lukárně. Jo. Ale, no třeba. Aha, třeba, já myslím, že opravdu. Třeba kdyby takhle, myslím, před kamerou. To ne.
Jak to tedy bylo s tou Amerikou, Ilono? Ty jsi tam byla na zkušenou, nebo co jsi tam dělala v té Americe? Já jsem tam odjela původně na 3 měsíce se učit anglicky. Načež z těch 3 měsíců se mi ten pobyt protáhl na 6 měsíců, no a když už mi docházely peníze, které jsem si tady našetřila sebou na cestu, tak jsem se musela jaksi schánět po práci, no a já jsem tam šla prostě pracovat do hospody, vařit, uklízet, všechno prostě, co bylo potřeba v té hospodě. No a mimo jiné jsem si tam zkusila zpívat s nějakýma černochama v jedný takový rapový písničce, což bylo skvělý. Z toho nebylo pochopitelné. Věděli, že obsluhuje česká zpěvačka? A nevěděli vůbec nic. A když jsem říkala, že jsem hrozná popstar, tak se mi smáli. Máš ty pocit, že to byla dobrá zkušenost, anebo že jsi to třeba mohla jako odříct? Já myslím, že každá zkušenost, ať je pozitivní nebo negativní, tak je, myslím si, strašně důležitá pro další názory na formování jako osobnosti a vůbec. Takže já jsem ráda, že jsem prostě zažila tuhletu zkušenost, i když ne, vždycky to byly jako pohodové a pozitivní chvilky tam prožitý, ale tak já myslím, že to patří k životu, je to třeba. Taky v Bulharsku. V Bulharsku, tam bylo. Ale neuděláme radost tý paní, když už má takové připomínku, když se třeba Ilona Čáková naštve, co řekne takový jako slovo jadrní, do prkínka, nebo co, neuděláš radost? Ne. Já, víš, takhle, nelámala bych to teď přes koleno. Pakliže se dostaneme k nějakému tématu, jakože to mě začne vřít, tak já to klidně pustím teda, ale pak mi neposílejte ty dopisy, jakože ty stížnosti na tu moji. Už pořád víš, že drží vrtku, rozumíš, aby jsme byli spontánní, víno, jo. Se další to, téma, že jo. To je těžký. Mě by zajímalo, protože ptám se teďkon záměrně, jak vzpomínáš na to, když jste s Lucí Bílou pracovali na věci Ondřeje Soukupa Láska je láska. Protože to byl asi jediný duet, co jste spolu dělali. Ano. Jak na to vzpomínám? Můžeš upřímně. V zásadě tak práce to byla zajímavá. Poznala jsem vlastně díky tomuhle klipu spoustu jiných lidí, s kterými dneska mám tu možnost a čest spolupracovat, jako byl třeba Fanánek nebo Filip Renč. No a tak jako vzpomínám na to, jako na každý jiný prostě projekt nebo práci, která ve mně něco zanechala a zase mě posunula jako krůček dál. Jo. Bylo to docela veselý. Ilono, jaký ty máš vztah k páskům a k opaskům? Používáš je často? Tak spíš jako doplněk upřednostňuji boty. Jo. Které jsou pochopitelně důležitý. Ale já moc nejsem na ostatní ty doplňky, jsou to šperky nebo pásky na ušničky a tak. Ale pak, když bych měla model, ke kterému prostě ten pásek jednoznačně sedne a musí být, protože je dominantní a protože dělá model modelem, tak bych do něho šla pochopitelně. Vítáme tady Jakuba, jeho tatínka Václava Časáka. Dobrý den, pánové. Ahoj, že se vrátila k tomu klipu, z kterého je to tak přibližně roku, to jste točili v Dominikánské republice. Dobrý. To ještě ty desky vydělávaly. Jsme si to ještě mohli dovolit, vyhodit si z kopítka. Já myslím, že to je rok 97. Ty, a teď si nejsem jistá, ale nekamenujte mě, no. Hold, skleroza se dostavila. Asi 79. To se snad klipy nedělali. Určitě vzájemně o sobě všichni tři věděli, to je jasný. Ale kdy jste se, nebo při jaké příležitosti potkali poprvé? My jsme teďka nad tím přemýšleli. A docela dobrý nápad, Měva. My jsme se potkali v Mostě na hypodromu, kde jezdí koně. Jo. A teď, když jsem nad tím přemýšlel, jsem říkal, ty jsi tam byla s pejskem vlastně, vej, to nás zaujalo. My taky jsme měli 2 Yorkshire. Já jsem říkal, že vlastně tady budu říkat, že jsme tam byli na závodě Yorkshireáku na tom hypodromu. Že to mohlo být takový zajímavý. Takže se seznámili naši Yorkshireáci, pak jsme se seznámili my. A jako šli jste tam s tím, že se jdete jenom podívat, nebo že si třeba zasoutěžíte? My jsme tam hráli. My jsme tam hráli. To jsme byli kulturní vloštičky. Do programu po koníkách vlastně. Koně odklusali a my jsme potom skočili. Ale u nás na prvně jste soutěžili ve vařečce. Haló? Ano, my vás slyšíme. Dobrý den, Brem. Košice. Dobrý den, Košice. Ilču zdravím, aj paní Danku Morávku, aj pana Zdenka Mohdala. Po tých kabeloch. Daleko. Ano. Mám trému, strašnou trému mám. Pozdravujem. Mám strašně rádiu, mě normálně strašně. A kterou? Jeden koncert nezabudnem, protože v Košiciach bola presne na deň Helenkinej Vondráčkovej meniny, teda narodeniny. A strašně jsem rád, že sa
dali dokopy. Že prostě super. My se máme rádi, holky. Že se mají rádi. To tak, víš, jo. Tak. To je nový. Bulvárom nevedím. To ani nevím, to je domůsta. Děkujeme, to je nějaká... Hej. Co? My to Jilča, ano. Super jsi. Čo? Že jsi super. Jsi super. Jo, děkujem ti. Vy jste taky super, děkujem. Čau, čau, Gabi, čau, ahoj. Mějte se, čau, krásně. Počkej, to je nějaký novej, jako my to tak nesledujeme, víš, ty vztahy drby. Slova, jako... Co máte vy a Helenka Vondráčka, nebo... Vy takhle. Ne, ten pán toho nezná. Tak to, já netajím svůj sympatický a vřelý vztah k některým svým kolegyním, jako je třeba Helena Vondráčko a Bára Baziková. My si to přečteme v nějakou dobu. Když tak mě zavolej, já to přesně teda, víš, jak to bývá. Počkej, ne, to jsem teď četl článek před vysíláním, no, kde je třeba napsaný, Ilona Čáková miluje toho svobodu a toho. Ostatně to sama potvrdila, protože řekla, to nebudu komentovat. A to třeba jedu na dovolenou a teď mi volá kamarádka, hele, na titulce ty se za ně nepochlubila, ale podívej, ty údajně spíš s Karlem Svobodou proto, aby ti vyprodukoval CDčko, protože si ho sama nedokážeš vyprodukovat. Takže už takovýhle jako fabulace neskutečný se jako konstrukce, jako když někdo prostě člověka jako novináře, který ho pošlete, teď to můžu použít do prdele. Konečně to udělali rozmluvání. Ale teď to konečně přišlo. Když ho tam teda pošlete, tak on se vám potom mstí. Pak k tomu přibude ještě druhá osoba, která vám chce škodit. Takže oni udělali takový komplot. Prostě to je dokonalejší organizace než KGB, STB. Oni dohromady dají takhle hlavy, mozky, ruce a udělají dokonalý komplot a z toho vyleze titulní stránka. Jak prostě... Dobře, ale máš proč, totální... Proč jako Ilono vymyslej, že ty spíš nebo chodíš s panem Svobodou, když teď teda v současné době spolupracuješ třeba s Michalem Davidem na Kleopatře, tak a tomu nerozumím. A proč mi tam psali, že spíš s Mahdalem, to by nikoho nezajímalo. Ale ne s Mahdalem, říkám s Michalem Davidem. Mahdala do toho vůbec nepletu. A to kdyby měli napsat definitivní pravdu, tak já spím s Pešovým Medvídkem teda, když už. A s Jorširákem tedy nespíš, jo? No, domluvili jsme si, že pravdu používat nebudete. No nic, dostali jsme se k tomu. Michal David, Kleopatra. V jaké fázi jste, kdy začnete zkoušet a jak se těšíš? Já se na to těším strašně moc. Z toho důvodu, že budu moc spolupracovat s příjemnýma, báječnýma lidma, kterých se hrozně vážím, ať je to Filip Renč, Fanánek, který napsal libreto, že Michal David, moje kolegyně, který mám hrozně ráda, Báru Bázikovou, Moniku Absolonovou. Ty zatím říkáte, to... jak se máte strašně rádi, ono to vždycky nefunguje, tak jako 100% v těch muzikálech. Oni se vztahy moc nenosí, jako vůbec. Já teda jsem zkusila muzikál jenom jednou, a to 5 měsíců, když jsem zpívala ve Vlasech. Myslím si, že to bylo docela dobře podařený představení, až na ty vztahy, ani ne tak jako úplně mezi tou company, mezi těma spolupracovníkama, tak jako s tím produkčním týmem. Nicméně jsem to nevydržela psychicky a musela jsem odejít. A řekla jsem si, muzikál už nikdy. A teď se to tak prostě jaksi vyvíjí v takových opravdu pozitivních konstelacích, že furt se snažím být ostražitá, ale hrozně se na to těším, protože zatím to vnímám strašně pozitivně. No nicméně, začne se zkoušet, slyšela jsem pochopitelně muziku, která je báječná, teda Michal David jako napsal úžasnou muziku, Fanánek napsal úžasný libreto. A já myslím, že to bude jako velmi příjemné. Já jsem hrozně jako pozitivně naladěná, víš, takže prostě jsem tak si nezaujatá. Těším se. No a začne se zkoušet v říjnu, v listopadu a hrát se má to představení od února příštího roku. A nějaké přetáčky se mají točit v Egyptě, pokud se mají se točit přetáčky, protože Filip Renč má fištrona a je to nesmírně kreativní hlava, takže on si vymyslel taky různý finty, protože jako postav pyramidu do divadla. Takže se budou točit přetáčky těchto staveb, které se dochovaly, které budou použity vlastně jako obrazová dekorace v rámci toho představení. A tam bychom měli odjet ještě s Bárou a s Mončou, vlastně s tím týmem někdy v září, začátkem září. Protože se ještě mimo to točí dokument, vlastně jak to vzniká a to celý okolo, to zákulisí, to, co lidi vždycky nejvíc zajímá. Chtěl bych být mužkou, malinko. Všichni mladíci. Ale to jsou spíš ty horálové, kteří tam běhají po těch horách, rozumíš? A teďko já k těm lyžím taky, jo. 7. třída, jela jsem na lyžák. Naši neměli prachy, nechtěli mi koupit drahý lyže. Šli jsme k sousedovi, koupili jsme za 100. Takový ty prkínka, opravdu, ty už neměli v skluznici vůbec jako v impregnovanou, nic tam nebylo. Nicméně, koupila jsem barvičku, namalovala jsem je na zeleno, přesto jsem udělala žlutý pruhy a napsala jsem nám
zebra, protože kamarádka měla atomiky, další měla sráky. Já jsem vzala zebra. Zebra. No dobrá, a to bylo přesně na ty péra, ty strašný srágorky. A ty z těch 50. let takový ty bufy strašný, ošklivý. No nicméně, přišla jsem na svach. Meníš mi dětství, tak jsem to namazala, jsem to voskem, jsem to drhla prostě neskutečně dlouho. No a nicméně nějak se změnila teplota a začal sníh tát. A jelikož stěžknul a byl plný vody, pochopitelně, no tak já jsem začala na tom svahu tímhle způsobem. Jsem se tak... Když jsem čekala, že pojedu dolů a že budu slalomaři jako ty holky, jako atomiky, rozumíš, elánky. No jo, a já jsem se vůbec nerozjela. Já jsem doma se chtěla rozjet a skončila jsem jako takhle v úhlu. A nic. Jackson. Jo, Jackson. Ale Jackson, no úžasný trik. A je to. No, jak si, když učitel řekl, zvedni tu lyži, tak jsem ji zvedla. Já jsem tam měla strašný nános, takovouhle hromadu sněhu, protože pochopitelně jsem vosk se vojezdil nebo byl špatný. A oni nasákli vodou a já jsem prostě už to neodjezdila, ten kurz. Já vám děkuji, že mi splňujete moji ideální představu o tom, co prima jízda by měla být, že vlastně, že umíš zpívat, to všichni vědí. Proč se o tom bavit, to právě že? Právě jako přesák, hrát na housle, to taky všichni vědí. Proč se o tom bavit? Teď přijde ten šok. Teď se na to podíváme. Tak to vybal. Co si nám to nevzal za klipíček? No takhle, já to uvedu trošku, aby jsme nepolekali diváky, jo. Jasně, že hrát na housle na desce, jako vydal 3 desky a teď si vemte, že tam pořád někdo bude hrát na housle, jo. Tak jsme říkali, to je neúnosný. Tak jako vlastně tu svoji poslední desku i nás. Zpíval, jo, a z toho vyšla písnička, kde vlastně... Dobře myslela trošku, nebojí se, ale to zdaleka. Teda. Jen mi hrušuj. No, tak jsme vlastně udali zpívanou, bylo to tak půl na půl, no a Jakub začal zpívat o lásce a takový... Jak to asi je ten start? Takový, lásky no. Nikdy není dost, takže... No, i když pizdanou, už o tom ani nezpíváme. Jakub, ale to máš docela štěstí, že jsi takový drby, ty bulváry, mám pocit docela vyhybaj, ne? No, jako řešili bych, jednou, jestli máš nějakou holku nebo nemáš. To není pravda, já, protože, vás... Jakube, já to teď řeknu, že jo? Jestli existuje bulvární časopis tady pro celebrity a pro tohleto, tak mezi muzikantama, co hraje jako bluegrass a ten tak vychází časopis, který se jmenuje Trhač. To vůbec neznám. No, to a... Ale to je jenom pro ty zainteresovaný, jo? To chodí těm muzikantům do skránek. Vážení a milí přátelé, to tyhle bulváry, to je pochoutka číst. A tohle, my se válíme smíchy. Tam neexistuje cenzura zkrátka, tam neexistuje cenzura. A oni toho člověka vlastně properou takovým způsobem, jo, ale úplně nádherným, že opravdu se musíte bavit. A to píšou nějaký muzikanti? To píšou muzikanti, on to de facto nikdo neví, my tušíme, kdo to je, ale je to vynikající, opravdu. A pak už vás bulvár, který normálně vychází po České republice, nemůže překvapit. Nemůže, protože co tam se děje za věc, je to zajímavé. Možná bulvár neví, že taková Ilona Čák je docela slušná dohazovačka. Jo, mě je strašně líto, že jsem se nestala obětí ještě Trhače. Teda. To bych taky ráda početla. Já myslím, že to je lepší než komiksový čtení, jak ty to podáváš. My tě vememe na nějakou countryovou akci, uděláme s naší kapelou, station. Uděláš nějakou písničku. A už budu obcovat celou tvojí rodinou i ručníma. To jsem těš. To je krásně. Já se vrátím k tomu, jaká jsi dohazovačka. Ty jsi měla kamarádku, která si dokonce koupila počítač. Jo. To je charita nějaká? Ne, to já upřesním, no. Jo? No. To si počkám teda. No a ta díky tomu, že surfovala na internetu, tak se setkala po internetových linkách s Čechoameričanem, toho si posléze vzala. Dneska je v Americe a dokonce ti píše. A já ti to můžu přečíst. Přišel ti mail. Z Ameriky, my jsme se spojili. Vím, že tě mají ve studiu, tak využívám příležitosti napsat ti pár řádků, protože jak tě znám, ty se k psaní moc nedostaneš a tak to zas na mě. Zakrátko přijedu, zase si pořádně užiju. Už se mi strašně stýská, chtěla bych, aby čas letěl. Takže tady ti předávám mail od tvé kamarádky, která se jmenuje... Milča. No. Milča. Ještě něco tam no, čumáčkovi, to jsem si netroufl předtím. Jsem nevěděl, že ta Prima Vista vysílá i ve státech normálně tě teďka no. To je zajímavé. O kabelech všechno to, no, to víš jo, já normálně já vysílám všude a i tam stránky. A to je pěkné, ne? Ale já ti mám internetové stránky v Americe, v Japonsku, v Indii, na Antarktidě, u Eskimáku. A já to musím poryk neumím otevřít, jo. Ne, kde si sedneš na internet kafe, no hned mě tam máš po celém světě. Ale je to hezký, ne, Ilono? Nádherný, fenomenální. Vždycky naskočí taková paní, která není moc oblečená, nevím, co s ní je. To je zprostáku. Máš, Ilono, ty nějaký idol, zpěvačku, zpěváka, se kterým bys se chtěla někdy nějakého vanesáka setkat, třeba si zaspívat? Já, když jsem byla v těch státech,
Tak jsem se vracela z jedné pláže, která se jmenuje Redondo Beach, a všimla jsem si na sloupech takových velmi malých nenápadných plakátků, že toho a toho dne tam a tam se uskuteční koncert zpěvačky Chaka Khan, kterou mám hrozně ráda, protože je to černoška, zpívá pop, jazz, soul. Je to neuvěřitelný, ona když lidově řečeno otevře to žrádlo, tak jí to tam prostě samo jde, zpívá ve 3,5 oktávech, jakože nic, jako pohodička. No a já jsem si nemohla nechat ujít tento zážitek, takže jsem se tam vypravila, byla jsem úplně na míru konsternovaná, spokojená a překvapená, že z těch 250 lidí černých jsem tam byla snad jediná běloška. Nicméně jsem se s nima zvedla a takový ty... Bylo to úžasný. Sníš ráda? Sníš ráda? Koho? Sním ráda, s láskou. Sníš ráda. Sním láskou kohokoliv ráda, co by přede mnou neuteklo. Samozřejmě, ráda s ním. Já myslím, že dokud člověk sní, tak nestrácí svoji nevinnost. Děkujeme za návštěvu a pokud chcete vidět, o čem ženy sní, i zítra, dívejte se, bude tady Olga Sommerová. Vážení a milí mladí přátelé, já vám přeji po zbytek mládí, ať se máte skvěle, užijte si, Jakube. Ať se máš skvěle. Děkujeme. Děkujeme za návštěvu.